Můj táta vždycky říkával, nejlepší ovoce je to v tekutém stavu správně odvětrané. I v dnešní době spousta lidí mění barevný alkohol za ten domácí, čirý. Naši tatínkové si střádají archiv, vyrábí si vlastní nálepky a pro některé je to ten největší poklad na světě. V obcích se pak traduje, že ty nejlepší domácí pálenky a likéry z domácí výroby mají svůj košt. Nejinak je tomu i v Dubňanech, kde se košt konal dokonce v červenci v nově zrekonstruovaném přírodním areále, tedy na čerstvém vzduchu. Kolikátý košt pálenek a likérů v Dubňanech se letos pořádá? Letos se pořádá 12. ročník, sice je takový netypický, že je léto, ale okolnosti předchozích let nás k tomu donutily trošku. Kolik se celkem sešlo vzorků? Sešlo se celkem 600 vzorků, což nás dost překvapilo, že nám to na letní sezonu dárci, tak pěstitelé dali takové vzorky. Jak probíhalo celé hodnocení? Hodnocení probíhalo v kulturním domě, bylo přítomno přes 30 degustátorů v 15 komisích a myslíme si, že ty vzorky celkem dobře zhodnotili. Komise byly amatérské, profesionální, nebo jak se to traduje? Komise byly amatérské, bylo to z řad přispívovatelů vzorku, kteří nám dávají a je to aspoň trošku objektivní v tento, že co si dali, to si hodnotí. Jaký je celý program dnešního koštu? Je to pojaté spíš jako taková letní zábava. Hlavním bodem programu bylo i slavnostní vyhodnocení těch nejlepších vzorků. Vítězů jsme se zeptali, čeho si na svých produktech nejvíce váží a jaké je tajemství jejich receptu. Vyhrál jste šampiona celé výstavy v Dubňanech. Jaké máte pocity? Jako člověka to potěší, to jako nebudu skrývat. Která vaše pálenka získala tu šampionku? Švestková, loňský rok 21. Čím myslíte, že je výjimečná? No, já nevím, prostě se to podaří. Podaří se a je to rokem asi a tak. Proč si myslíte, že zrovna vaše pálenky byly tak vysoko ohodnoceny? No já opravdu nevím, ale myslím si, že to mládí mě něco dalo. Mámka, taťka a rodiče naplno a dokázal jsem něco, co asi nikdo tady nedokázal, co první, druhé místo, to je úžasné. A já jsem úplně překvapen. A můžu říct na rovinu, mládí, stáří, vždycky to mládí spěje k tomu stáří. To musíte nechat uležet chvílku, 2, 3, 5, 10, 20 roků nechat a jak víno, jak žena, tak krásně kvete ve stáří. To je nejlepší, co může být. 40, 50, 60, gořelka, žena, to je jak fík. Jeden vítězný vzorok pálenky z jabka bylo až do Slovenska, čo urobilo z dubňanského koštu mezinárodní soutěž. Odkud jste k nám přijel? Závod ze Slovenska. Je to produkt od taťky ze závodu ze Slovenska. Určitě jste ji i chutnal. V čem vám přijde výjimečná? Je tam jabko a myslím si, že je také jemné. Jemné a je tam hodně cítit to jabko, že to není taká nechuť toho jabka, že tam je fakt cítit to jabko. Tak my tam mixujeme vlastně dva stromy, které máme, čiže my toho nemáme moc, ale máme dva stromy, vlastně z kterých to produkujeme, tu pálenku. A prozradíte odrůdu? Ne. A tak to má být, je to prostě rodinné tajemství a hotovo. K poslechu až do pozdních hodin hrála skupina Patriot a celý večer pod čirým nebem byl prostě letní zábavou s koštováním domácích tekutých produktů.